Dobrý večer, já vás vítám na další z řady veřejných debat, které pořádá Socialistická solidarita na aktuální politické téma. Dnešní večer je nazvaný Co se děje v Sýrii a bude se věnovat politickému vývoji v Sýrii až do dnešních dnů. Dnes vystoupí za Socialistickou solidaritu Honza Váníček, jehož články týkající se Sýrie můžete najít v některých z minulých čísel časopisu Solidarita. A nadále vystoupí českosyrský aktivista Robin Majale, který pochází ze Sýrie a v současné době studuje v Praze. Dobrá, já děkuju a už předám teď na slovo Honzovi Váníčkovi. Dobrý večer všem. Prvně bych vám chtěl poděkovat za to, že trávíte pandemii večer tím, že se jdete poslechnout něco o Sýrii. Bylo to jako podporu celý té situace v Sýrii. Začnu asi nějakým chronologickým základním přehledem o tom, jak se Sýrie vyvíjela. Po první světové válce, vlastně, když padla Osmanská říše, tak se dostala pod mandátní území Francie. Pod nadvládou Francie byla vlastně až do roku 1946 a od té doby se tam střídali v těch nějak prvních dekádách různé vlády. Vlastně můžu říct, že kolem roku 62 už začal ten výjimečný stav, který teda nastanovala bársistická vláda. Ještě předtím vlastně od roku 58 do roku 61 tak byla Sýrie spojenou Arabskou republikou s Egyptem, to trvalo tedy pouze 3 roky. A vlastně na začátku těch 60. let už se dostali básisté k moci. Tehdy byl Hafiz al-Assad, otec současného vůdce Sýrie, prezidenta, diktátora, jak se to nazval, tak byl ministr obrany. V roce 1970 vlastně udělal takový převrat, kdy on vlastně reprezentoval to militaristické křídlo ve straně Baas. Ještě předtím v roce 67 se Sýrie zúčastnila šestidenní války proti Izraeli. Potom už tedy s Asadem v čele se zúčastnila jomkypurské války. V 80. letech tam byla významná událost masakr v Hama, kde ty odhady sily, vlastně to rozpětí těch lidí, tam od 10 000 až po 40 000. To povstání tam tehdy vedlo muslimské bratrstvo a během několika málo dní vlastně to město bylo téměř srovnáno se zemí. V roce 82 ještě Sýrie podnikla invazi do Libanonu. V 90. letech se zúčastnila války v zálivu na straně spojenců proti Saddam Husajnovi. No, v roce 2000 zemřel Hafiz al-Assad, nastoupil jeho nejstarší syn Bašár. Potom tedy nastoupila takový období, kdy se ty vztahy ve společnosti trošku možná uvolňovaly. Nazývá se to i Damašské jaro. Nicméně po několika letech, řekněme, takového volnějšího režimu, volnějšího na podmínky toho, co bylo předtím, samozřejmě, se to zase utužilo a vlastně je to asi způsobený tím, že Bašar Asad je etablovaný do těch starých struktur, které ovládal jeho otec. Takže on, ten jeho manévrovací prostor asi není úplně stoprocentní a určitou část té vládní strategie přebírají i
i ostatní například členové armády a podobně. No, v roce 2005 se Sýrie stáhla z Libanonu a v roce 2011 vlastně propukly v březnu ty první protesty proti vládě, inspirované damašským jarem. Ty protesty, tehdy ta situace byla celku uchopitelná, kdy vlastně na jedné straně byly pouze civilisté, demonstranti, kteří se vrátili proti té diktatuře, která tam trvala přes 40 let. A řekněme, na necelý půl rok FSA vznikla 29. července 2011. A i když teda zpočátku měla spíš takovou jakoby defenzivní funkci, takové nějakou jako nárazníkovou zónu mezi těmi demonstranty a mezi demonstranty a armádou, až potom tedy začala nějaké sabotážní akce, začala vést guerillovou válku vlastně. No, od té doby vlastně ta situace se tak nějak zamotala ještě, samozřejmě se mnohem víc militarizovala na straně, nebo vlastně teď už tam bych definoval takový tři základní skupiny. První jsou tedy, je vláda a její spojenci určitě Hezbollah, který vlastně od začátku, už v červnu 2011, jsou záznamy na tom, že působil v Sýrii v těch represivních akcích. Jsou tam jednotky Mahdija, to jsou jednotky Muqtada al-Sadra z Iráku, což je šítský duchovní. Teď jsou tam samozřejmě i nějaký členové jednotek Al-Quds, kteří jsou zase z Iránu. Jsou tam pak i další různé šítské milice. Teď já nevím, jestli se vzpomenu. Abu al-Fadl al-Abbas je jedna z nich, tam jsou různí milicionáři šítské sekty, tak z Afghánistánu, z Jemenu a podobně. No, další složkou toho konfliktu jsou potom zahraniční islamistické skupiny, které vlastně jejich působení je v mých očích takový jako trošku nejasný, protože úplně není jasný. Nebo takhle, oni využívají situace, oni vidí stát, který je v rozkladu, takže samozřejmě se chtějí chopit příležitosti a získat vliv v rozkládající se zemi. No a poslední složkou to jsou tedy jednotky, které nějakým způsobem drží ten prapor té revoluce a celé to působí, že vlastně všichni bojují proti všem, tam vlastně neexistuje žádné pevné spojenectví mezi ani jednou tedy z těch tří skupin. No. Tím, že se ta situace militarizovala, tak vlastně tím i násobně se zvětšuje ta destrukce. Vlastně skoro každý třetí je dnes v Sýrii uprchlík. Počet mrtvých to už ani snad nelze počítat. Přes 150 tisíc samozřejmě. A vlastně i ta destrukce je způsobená především teda těmi prostředky, které používá vláda, protože samozřejmě jak ty islamistické skupiny, tak třeba ty revoluční brigády, tak ty mají spíše lehké zbraně nebo nějaké středně těžké. Vláda používá od bílého fosforu po rakety TNT barely a podobně, takže ta destrukce opravdu obrovská a je to velká katastrofa pro tu zemi. Tak to je asi takový základní představení toho konfliktu a se přijímám s tím. Děkuji za slovo. Taky si vážím toho, že jste věnovali pátek diskuzi o srbské revoluci. Srbská revoluce je podle mě důležitá ze tří hlavních důvodů.
Zaprvé je součástí širšího procesu arabského jara, které začalo před více jak 2 lety. Za druhé je to proces plný jako velkých nadějí a taky velkého utrpení, jak už správně Robin zmínil, tak dneska se odhaduje něco okolo 155 tisíc mrtvých během toho konfliktu, to jsou konzervativní odhady poměrně. A navíc se podle odhadu OSN se čeká, že pokud ta situace půjde takovou rychlostí a takovou eskalací jako doposud, tak do na začátku roku 2014 budou vnitřní nebo vnější uprchlíci v zemi, to znamená lidi, kteří prostě musí uprchnout buď za hranice nebo přímo v zemi, tak to bude asi 1/4 obyvatel Sýrie, což je něco kolem 7 milionů lidí. A za třetí, ten konflikt vzbudil obrovskou vlnu rozčarování, nejistoty, vlastně hrozně nejasných pozic napříč celou mezinárodní levici. Tak začneme od toho arabského jara. Arabské jaro vlastně se přehnalo blízkým východem a svrhlo několik dlouholetých diktatur. A nastartovalo spoustu dalších procesů, které prostě doznívají až do té Sýrie a do jiných, a do Bahrajnu a do dalších zemí, které jsou poměrně daleko jako od Tunisu. A je to důležité, protože ten syrský režim vůbec nebyl režim, který by byl nějak progresivní nebo by byl něčím, co bychom měli podporovat. Za prvý, je to jako jeden z mála spojenců Iránu na Blízkém východě, to znamená, pokud by Asadovský režim v Syrii padl, tak vlastně to znamená jako velký oslabení pro režim, který na jednu stranu jakoby má spojence jako ve velmi konzervativních jako až reakčních režimech a jednak zároveň byl na i když napjatých, ale vlastně poměrně stabilních vztazích s Izraelem. Historicky, což trochu Robin už zmínil, tak syrská armáda intervenovala v 70. letech do Libanonu, tam potlačila palestinské povstání, vlastně pomohla zlikvidovat tamní levici, čímž si vysloužila velké uznání jak od Izraele, tak od Spojených států. Kromě toho to byla právě často jako Sýrie, která potlačovala a usměrňovala ve prospěch jako takzvané stability právě požadavky palestinských uprchlíků. To znamená, ten režim má historii, která určitě není ničím progresivní. Tak na druhou věcí je, že značná část jako intelektuální levice nebo velkých představitelů levice, a jakými jsou třeba Tariq Ali a Slavoj Žižek, odmítli jakoby podporovat syrskou revoluci s tím, že vlastně je to konflikt mezi jakoby nedemokratickým autoritářským režimem a nějakou směsící jakoby fanatiků a dalších bojovníků Al-Kaidi. Myslím, že tohle stanovisko je dost falešné na základě těch informací, které se mi podařilo zjistit, a řeknu proč. A často se říká, že konflikt v Sýrii prostě upadl do nějaké sektářské občanské války. A pravdou je, že opozice je velmi strukturovaná a existuje tam celá řada skupin a hnutí a proudů. Na jedné straně je to teda syrský režim a i jeho spojenec, iránský režim a Hezbollah, který intervenuje na jeho straně. Na druhé straně jsou to různé skupinky jako džihadistů, které jsou často podporované monarchiema ze zálivu, to znamená jako vlastně ropnýma šejkama, kteří samozřejmě o žádnou emancipaci a demokracii nestojí, ale stojí jako o to posílit svůj mocenský vliv, jako v jedný poměrně velký a regionálně vlivný zemi. Tak, no ale na straně opozice samozřejmě jsou i lidi, kteří dlouhodobě bojovali uvnitř asadovského režimu za emancipaci lidských práv a demokracii a za práva pracujících, což je asi pro nás nejdůležitější. A co se dneska děje je to, že to hnutí, zvláště jeho civilní část, tomu se ještě dostanu, tak neustále projevuje schopnost a vlastně otevřený odpor proti za prvý
totální militarizaci revoluce, která samozřejmě nahrává jednak jako islamistickým skupinám, které díky tomu, že mají přísun peněz a prostředků, tak si mohou dovolit kupovat zbraně, to znamená, že jejich síla a jejich pozice v revoluci roste tou měrou, jakou měrou se ta revoluce stává víc a víc militarizovanou, protože aktivisti, kteří jsou ve městech a odboráři a další, tak samozřejmě nemají zbraně, nemají kapacity a samozřejmě díky svým politickým požadavkům ani nemají mezinárodní podporu, aby dostali ty peníze. Jo, když to jako ta část těch žádistů, který jsou jakoby v žoldu různých těch šejků a těch států blízkého zálivu, že, těch ropných, tak samozřejmě dostávají podporu více než bohatou. Několikrát to lidové hnutí, které se projevilo na těch okupovaných územích, tak demonstrovalo svoji nezávislou politickou pozici například v tom, že odmítli to obnovené ženevské jednání, které by mělo jako svést k jednomu stolu zástupce opozice a představitelé asadovského režimu, s tím, že samozřejmě to je jasný pokus, jak zopakovat tzv. Jemenský scénář, je to, že odstraníme diktátora, ale necháme celostátní strukturu tak, jak je vlastně fungovala. To znamená, tady plán zejména Spojených států, ale také Ruska a Číny, je prostě v tom získat v opozici nějaký subjekty, nějaký představitel, který by byl lojální a vlastně uspořádat takové bezproblematické, nenásilné předání moci. Jo? Nic moc se nezmění, že jo? Teď tam dáme jakoby nový lidi, kteří budou mít nějakou podporu jako těch lidí, kteří protestují, jo? A zároveň ale zajistíme, že v celé té státní struktuře se toho moc nezmění, aby jsme věděli, s kým vlastně jednáme. Že je to taková cynická hra velkých mocností, jak vlastně ten revoluční proces zastavit a získat tam zase jakoby přehled a kontrolu nad tím územím. Jo, je na tom paradoxní, že ačkoliv se v médiích často mluví o tom, že jako proti sobě stojí Rusko a Čína, Spojené státy a řekněme Evropská unie, tak vlastně tady na této strategii se poměrně jasně shodují. Oni totiž samozřejmě tam dochází k té rivalitě mezi těma mocnostmi, ale oni samozřejmě velmi dobře vědí, že nejlépe se jim bude navazovat kontakty, nejlépe se vám bude vědnávat se státem, který je stabilní v jejich pojetí, to znamená se státem, ve kterém vyměníte pár představitelů, aby se jakoby lid uklidnil, ale ty struktury moci zůstaly vlastně zachovány a tam potom se bude ta rivalita projevovat v tom, kdo si dřív a lépe dovolí dávky zbraní a koncese a tak dále. Ale to už všechno známe. Jo? Jakoby velkým cynismem, takovým příkladem cynismu vlastně těch mocností je to, že jedním z těch představitelů za asadovský režim by měl být Rifat al-Assad, což je, pokud se nemýlím, strýc Bašára Asada, který byl zodpovědný za masakr v městě Hama v roce 82. Takže i to je prostě taky jako součást toho, proč pro to revoluční hnutí je vlastně nepřijatelný se do těch ženevských rozhovorů označovaných jako Ženeva 2 a druhé jako vůbec zapojovat. Na druhou stranu, ten odpor proti islamistům je jako čím dál víc a víc na pořadu dne, a to ne proto, že by stálo za to roztáčet nějaké sektářské násilí nebo nějaké sektářské sentimenty, ale protože je to opravdu nebezpečí, který se v té syrské revoluce objevuje. A příkladem může být třeba město Raqqa, které bylo osvobozené v březnu 2013 od asadovských sil. A pokud vím, tak snad ještě pořád je mimo teda, že nebylo dobitý zpátky, ve kterém vlastně, jako v každém tom městě, se objevují celá plejáda nejrůznějších aktérů, kteří tam organizují různé věci. To znamená, vznikají nezávislá mediální centra,
znovu se otevírají školy, které byly třeba poničeny. Ve všech těch městech a nejlepším příkladem Aleppo, kterému se dostanu potom, tak vlastně vzniká úplně nová sféra života. Ale zároveň se tam objevují právě jakoby islamistické skupiny, které se snaží monopolizovat si výdobytky té revoluce. To znamená, že tam dochází ke střetu právě lidí, kteří se nově jako učí organizovat, zařizují své věci. Je to vlastně taková klasická revoluční nálada, kdy prostě se schází ty rady sousedský a lidé se učí ze zdola organizovat si prostě dodávku potravin a elektrické energie a vody. A v Aleppu ještě je to zvláštní tak, že to část toho města je okupovaná vládníma jednotkama, část je osvobozená a přesto město vede vodovod společný, to znamená, že se tak jakoby voda tam vypadává, ale posílá se vlastně přes něco, čemu bychom normálně řekli frontovou linii. Takže jako, ta situace je opravdu zvláštní. No, jedním z těch příkladů hodně reakčních islamistických organizací je ISIS, zkrátka, což je islámský stát v Iráku a v Sýrii. Tato organizace nechvalně proslula pro útoky na některé aktivisty. Dokonce jedno mediální centrum muselo být zavřený, protože jeho reportéři byli napadáni těmhle. Dokonce po vlně útoků právě ze strany ISIS na aktivisty, společné vedení té syrské svobodné armády a revolučního hnutí tak vydalo stanovisko, že si přejel, jako aby tyhle lidi jako odešli ze všech území, které jsou osvobozeny, protože tohle násilí je nepřijatelné. Stejně tak Kurdská federace tak vydala stanovisko, ve kterém žádá, aby tyhle lidi šli pryč, protože jako často okupují a terorizují lidi. Často se v ulicích těch osvobozených měst prostě dochází k demonstracím na podporu těch požadavků prostě svobody. Takže probíhaly demonstrace teď v září v Aleppu, v Šráfi a v dalších městech, které měly slogany jako my Syřané odmítáme maskované bojovníky v naší zemi, naše Sýrie je barevná a ne černé vlajce ISISu, protože ta islamisti používají často černou vlajku jako svoji barvu. Tak. A já jsem se zmínil už několikrát o Aleppu, tak Aleppo, na kterém se to možná tady to uvidíte, tak ty žluté části Aleppa jsou osvobozené, ty červené jsou zabrané armádou. Tak Aleppo je vlastně takový jako zajímavý příklad toho, kdy město, které bylo dobitý, částečně se o něj bojuje ještě, tak na těch osvobozených územích vlastně začaly vznikat výbory, které se snažili znovu zorganizovat nějak veřejný život a zásobování, fungování toho města. Často se rekrutovali z místních lidí, kteří jakoby dřív neměli s řízením administrativně vůbec nic společného. To znamená, že jsou to často aktivisti, kteří najednou se dostali do role, že je potřeba zařídit, aby se potraviny dostaly na místo určení. Je třeba zařídit, aby v té škole jako šel proud. To znamená, že postupem času se zorganizovaly místní výbory a místní rady, které se starají o jednotlivé části. Dohromady čítá několik set lidí, kteří tak nějak na dobrovolně profesionální bázi organizují ten život v městě Aleppu. Co se podařilo je, že v Aleppu částečně vlastně fungují nemocnice, školy, často ty školy fungují na dobrovolné bázi, byť učitelé tam mají nějaké stanovené tabulkové platy, tak vlastně to jakoby vzhledem k tomu, že tady tyhle struktury vznikají hodně ze zdola a
velmi často nemají žádnou podporu ze strany nějakého zahraničního subjektu, nějaký velmoci, tak výplaty chodí tak jakože nepravidelně, takže je to všechno taková zvláštní polo, no zkrátka revoluční nálep. No ale po se stalo taky v tomhle konfliktu se stalo vlastně taky takovým příkladem o boji o nějakou hegemonii. To znamená, že tam samozřejmě z jedné strany jsou teda ty aktivistické struktury, z druhé strany jsou části těch opozičních sil reprezentovaný tou vládní radou, ty syrské opozice, která by třeba byla ochotná se dohodnout s asadovským režimem. Krále zase má peníze, to znamená, že se snaží vlastně o to dosazovat jakoby svoje lidi do těch jednotlivých struktur. No a pak samozřejmě je tam spor s islamistama, který se snaží jakoby zavádět do nejrůznější kulturní normy, které ale se nestřetávají právě zrovna v Aleppu s velkým pochopením. To znamená, že když tam docházelo třeba k sektářským útokům na syrský křesťany, tak byly veliký demonstrace na podporu křesťanské menšiny. A celá ta situace je vlastně velmi dynamická. Jo? Jakože, těžko si moc to představit na příkladu nějaký, který my bychom tady znali z našeho kontextu. Mnohem víc jsou to historické příklady, které můžeme hledat jako na začátku 20. století, případně podobně dynamický proces, který probíhal v Egyptě. No a to by bylo asi na úvod všechno. Děkuji za pozornost. Tedy velmi děkuji oběma dalším vystupujícím za jejich příspěvky a otevírám teďka tedy prostor pro vaše dotazy. Tak se jenom zeptám, jestli někdo nevíte, jak jsou vlastně silní odpory do Sýrie, ať už teda na tom území, který okupuje Asad nebo jako povstal si tam, jak se a nejsou už potlačení. Tak jako je pravda, že jako odbory teď jako v této situaci nemají jako žádnou funkci. Jo? Ten stát jako to není, že by zastával nějak zaměstnance. Zaměstnanci nefungují, takže tam odbory buď mají jinou funkci, než tu, kterou mají normálně. Ale já jinak jako nemám nějaký další informace. Čísla taky jsem nikde nenašel, jenom vím, že se účastní, že třeba dělají protestní stávky třeba proti těm islamistům, nebo že pomáhají jako část těch aktivistů odborářských, který pocházejí z výroby, tak se často zapojila právě do organizace různých lokálních věcí, znamená, že se snaží třeba spravit ty vodovody a udělají hodně praktický věci. Ale taky je to prostě situace, že je to revoluční a je to válka, takže ty lidi, kteří jsou aktivisti a organizují obyvatelstvo na civilní bázi, tak snaží hlavně zajistit, aby to fungovalo všechno, jak má, jako aby co nejméně lidí jako trpělo hladem, zimou a čímkoliv i dalším. A to je vlastně to hlavní plus, se samozřejmě snaží nějak jako organizovat, vzdělávat a jako dávat o sobě vědět. A to je vlastně hrozně důležitý, že jo? Protože co my vidíme v světových médiích je, jakoby, že to je střet jako mezi jako islamistama a Bašárem Asadem. A vlastně ten třetí hlas, jakoby, který jsem se tady snažil nějak nastínit, je vlastně totálně vymazaný. Jo? Právě proto, že jakoby ten třetí hlas je nebezpečný. Že? Je nebezpečný, protože by ukázal jednak jako logiku toho pokračování arabského jara a jednak protože by mohl inspirovat jako k dalším revoltám. Protože ta si metodu Sýrii, tak ona je prostě důležitá, že? Je hned vedle Libanon, jo? To by bylo z druhé strany ohrožení Izraele. Jo?
jistě máte i to. Jako kdyby se ten režim zhroutil nějakým způsobem, který by nebyl mocnostem po chuti, tak to je, jo. Proto taková velká, třeba i kvůli tomu je takový velký tlak na Egypt, že jo, aby jako všechno bylo v pořádku, proto jako se za poslední dobu o Egyptu skoro vůbec nemluví, jo, protože je potřeba jako klid a pořádek. Jo, už nikdo neříká, že šéf z nejvyšší rady armádního velení by chtěl být prezidentem. Jo, oznámil svoji kandidaturu teď jako nedávno. Já jsem se chtěl zeptat vlastně obou, jak si vysvětlujete tu změnu postoje Ameriky, která jako dlouho vlastně udělala výhrušky vůči Sýrii, aby vypadalo to, že by mohlo dojít i k invazi. Něčemu podobnému nakonec od toho ustoupila, zdá se, že z toho nás z Ruskem a Čínou na jakýmsi společném postupu a přijala za podmínky jakýsi garancí od toho syrského režimu. Jak si vysvětlujete tenhle obrat? No, pro mě to ani jako není úplně obrat, protože Spojené státy neusilovaly o to, aby režim Bašára Asada nějakým způsobem padl. Tady vždycky z těch různých konspiračních kruhů právě zaznívaly stále otázky, že Spojené státy manévrují ve Středozemním moři a podobně. Já nevím, když se vemu od druhé světové války, když Spojené státy chtěli změnu režimu kdekoliv na světě, tak ji provedli. A jako, už to byly u silnějších států, než možná než Sýrie. Takže Spojené státy nechtěli změnu režimu. Ty diplomatické řeči, které se kolem toho vedly, to byly prostě pouze řeči, aby Spojené státy tedy měly nějaký postoj v tom konfliktu, protože jako hegemon světový hegemon, tak musí nějaké stanovisko zaujmout. A vlastně to, jak se ukecl Obama s nějakou červenou linií, která nakonec teda byla překročena, tak to jako pro něj byla nějaká podle mě noční můra, protože on samozřejmě nechtěl jakoby nějaký konflikt, nechtěl svrhnout a se, jo. Takže Spojené státy a Sýrie, tam to podle mě je ta stejná linie, ještě určitě roli v tom hraje Izrael, že? Takže ten konflikt samozřejmě hraje do karet Izraele, protože pokud Sýrie byla reálnou třeba hrozbou v případě, že by po dvou, třech měsících režim Asada padnul a byl by tam nějaký nový režim, tak pro Izrael to byla určitě hrozba i v tom smyslu, že opoziční nějaký představitelé se vyjadřovali, že budou nárokovat všechny své územní práva, což se týká například Golanských výšin. Jo, takže tady jako Spojené státy velice vybraně podporovaly opozici tak, aby to, jakoby tu konstelaci toho Blízkého východu neohrožovalo. A určitě to nebylo nějak, jako, že by Spojené státy výrazně podporovaly ty svobodný hlasy v Sýrii, to bohužel. No, já si myslím, že vlastně to si vzali velký poučení, nebo jedna z těch interpretací je taková, že vlastně se velmi poučili od z invaze do Iráku, kdy vlastně svrhli diktátora, ale spolu s tím se rozpadla jakoby stará státní struktura. To znamená, že najednou jako oni tam chtěli mít jako svého spojence, akorát ten se neměl o co opírat. Ta situace se stala vlastně stará nestabilní a trvalo, že jo, několik let, než se jim podařilo stáhnout, protože potřebovali jako zajistit, aby budou aspoň nějakou základní jakoby strukturu. A to bylo neuvěřitelná prohra, jo, jako ideologicky, ekonomicky, jako ve všech směrech. A vlastně něco podobného by čekalo v Sýrii, kdyby tam provedli tu intervenci, protože teď ta situace je taková, že tam jakoby stará státní struktura jako nějak funguje, ale je na části území. Jo. A nevím, kdo, jo, a prostě intervence by byla nelegitimní, prostě jakýkoliv nová struktura, která by vznikla na podkladě ty intervence, by prostě nebyla přijata pravděpodobně jako drtivou většinou Syřanů. Takže jako to by byla noční můra, jako, a dislokovat nějakou velkou armádu
pro v Sýrii, pro Spojené státy, jo, taky. To je, jo, to jakoby neudržitelný politický a ekonomický problém. Takže já si myslím, že jakoby za tím jako váháním bylo to, že Spojené státy už nejsou to, co byly jakoby jeho studený války, jo, že to je prostě jakoby jako jasná globální velmoc, která může jako těch malých států takhle intervenovat a svrhávat ty režimy, jak se jí zmocnit, jak, jo, jak se jí zlíbí. Myslím si, že ta pozice je mnohem, mnohem slabší a že z toho vyplývá taky jako vlastně to, že Obama řekne tohle, jakoby už to takhle dále jde, jo, a jakoby, jo. A se to překročí. Jo. Třeba to by chybělo nějaká zmínka obecně jako zbraní, třeba vidět jako chemické zbraní, že v podstatě Sýrie je jiná v tom jako lokálním místě prostě vlastní chemické zbraně a když to významný přijde a zároveň jako obecně zbraní teďka prostě přijde zvláštní, že Bašar Asad a jeho armáda vlastní obrovské arzenál výrazně vyšší než celá opozice dohromady a není schopen jako dostávat jako jakkoliv je přemoc. Ač jako nechce mít asi objektivně nějaké velké ztráty na všech stranách, ale nesmí schopen tohohle toho. Je to celá zvláštní otázka, třeba jestli jako ty všechny to přiznaný jako vlastní chemických zbraní, to je přiznal všechny, a nemá všechny jsou závodze, obecně jako chemických zbraní či jakýchkoliv jiných, nevím. A pak taková otázka na oba řečníky. Jak si představujete Sýrii, tak za rok či za dva roky, jak to může probíhat? Asi to nejtěžší se vypadalo. No, já se budu držet tý profese, protože Paul Krugman, ekonom, ten řekl, jak máme predikovat budoucnost, když neumíme ani predikovat minulost. Takže opravdu, nevím, tady si myslím, že když to proložíme trendovou funkcí, tak to bude odpovídat nějak asi realitě. Ten stát bude v rozkladu. Myslím si, že ten rok do dvou let se tam jako nic zásadního nezmění. A ne, to, tam, jakoby, tam bude muset být nějaký exogenní vliv, který nějaký zásadní, ale jo, ne nějaká jako marginální dohoda týkající se dovozu. To je úplně k ničemu. Tam prostě pokud se nestane jako něco opravdu výrazného, tak ta situace se bude vyvíjet dál podle toho současného trendu a ten je ale samozřejmě katastrofální. Jo. Ta jako vlastně to je, řekněme, to nejhorší. Jo. Že ta situace jakby je horší a horší, že je. Jo. Tam jsou prostě dnes už jsou tam lokálně hladomory. Jo. Já nevím, jestli jste slyšeli, je to pár dní zpátky, kdy z hladu prostě už šli do zoo a zabili zvíře zoo, jo, aby se najedli. Zabili teda lva, což nevím, jestli je nějaká asociace k tomu, že prostě lev se chne arabský Asad, snědli lva, jo. Ale ta situace je katastrofální, když si to vezmeme, tak první rok zemřelo 10 000 lidí, druhý rok 50 000 lidí, a teď zemřelo 50 tisíc lidí za půl roku. Jo? Takže tady v té situaci se čeká něco zásadního. Něco zásadního a pokud se to nestane, tak tenhle trend asi bude pokračovat. No, já si taky myslím, že vlastně největší nebezpečí je jako v té pokračující militarizaci revoluce. To znamená v tom, že se vlastně stále posune víc a víc vliv takových ozbrojených skupin. A jakoby, jako revolucionáři často nemají jakoby, nejlepší přístup, jak jsem řekl, k penězům, to znamená k výzbroji, to znamená, že vlastně jejich podíl, jakoby, jako vliv v tomhle, v téhle části jakoby, pořád klesá, pořád více posilují buď skupiny, které jsou loajální vůči západu většinou, jsou usilují o nějakou plus minus dohodu s režimem, a potom ti islamisti, kteří jsou placeni těma monarchiema z zálivu. Takže tenhle ten trend je hodně jako negativní. Jo? Zároveň se stále zvyšující smase bídou, prostě hladomorama, tak něčím dál víc bude prostě tlak na to jako nějakým způsobem
jako dojít k nějakému kompromisu, že jo. Jo, pokud se ten režim sám nezhroutí, nedojde jako posílení toho lidového odporu, tak pokud zatím jeden z těch pravděpodobných trendů je, že dojde k nějakému usmíření a částečnému udušení té revoluce. Ale jako těžko to předpovídat, protože jakoby solidní data, jakoby velký, jo, který by jakoby víc ukázal nějaký trend, vlastně moc nejsou k dispozici. Já jsem se snažil jako poskládat nějaký jakoby obrázek a je to víc než obtížný dostat, jo, jakoby počty prostě odborářů prostě jsou jako nenalezitelný, jo. Jo, to je štěstí, že jsem třeba narazil v tom Alepu, jako tak vím, že v těch radách a v těch zastupitelstvech, jako, že se tam pohybuje asi několik set lidí, kteří jako pracují na tom, aby to fungovalo. Bylo jedno z mála čísel, jako tvrdých dat, který jsem dokázal najít. Jo. Takže těžko z toho soudit. No. Tak ještě mi napadlo, byla vlastně Sýrie potravinově soběstačná před tím konfliktem a taky měla dostatek jakoby zdrojů vody třeba a hrajou třeba zdroje vody jako významnou roli třeba v tom konfliktu, protože že, vlastně tohle se třeba využívá v okupaci Palestiny, že to je jeden z nástrojů, jak Izrael tlačí na západní břeh. Tak ona tak volá, nech je právě spousta vody, takže myslím to, že... Takhle, ohledně potravní soběstačnosti, ani nevím, tam jako ten stát nějak fungoval, jo? Nebyly tam jako nějaký zásadní výkyvy, nějaký potravinový distribuci nebo takhle. Problém byl nárůst cen, ten byl rapidní v posledních letech. No. A teď je extrémní, jako, takže... No vlastně to, jakoby ten konflikt začal jakoby se, než tady vybuchnul opravdu jako do těch protestů a do toho povstání, tak vlastně od nástupu Bašara Asada v roce 2000, kdy on se vrátil, že jo, a jako studoval Londýnskou ekonomickou školu, jak on se nevím. A Bašar Asad se taky vrátil, ale dělal něco v nějakém pánce, něco, ale to není tak důležitý. Důležitý je, že jakmile přijeli z zahraničí, tak vlastně nastal takzvaný jako neoliberální obrat velký, jako hodně rychle. Že během jako pár let, od toho roku 2005 jako zhruba, se vlastně jako začalo jako masivně privatizovat. A začala vznikat jako taková jakoby super tenká jako vrstva jako lidí napojených na ten režim, který jako obrovsky zbohatli, zprivatizovali tam kde co. A začaly obrovsky růst ceny, to znamená na jedno ty sociální nůžky, které, že jo, to jsou všechno, že jo, tyhle ty, to jsou všechno byly režimy, které byly jako demokratické, jako tyhle režimy, ale jakoby snažili se o nějakou míru sociální kohezi, plus minus, jo, tak různě, v různých fázích. Jo, a najednou jakoby s tím neoliberálním obratem, který my vidíme i třeba u Mubaraka jako v Egyptě, nebo jsme viděli, tak najednou začne růst obrovský jako ten propad, jo, ten rozdíl mezi ultrabohatým a tím prostě chudým. A začnou narůstat ty ceny pro normální lidi, jo, a najednou to prostě zvyšuje. Kromě toho Sýrie, podobně jako další arabské státy, které jsou hodně mladý, je velký procento nezaměstnaných mladých lidí, nezaměstnatelných mladých lidí. To je ještě horší, že? Vlastně jako bez perspektivy, že byste mohli něco dělat. Takže to bylo několik faktorů, který prostě vedli k tomu, že došlo k tomu povstání. Jo? Takže arabský jaro, vlastně ten liberální obrat. Tam má to... Tak já bych se zeptal, jak funguje lokální ekonomika, nebo hlavně jak funguje produkce a distribuce potravin, ať už právě na území ovládaném Asadem nebo svobozeném území. No, takhle, já jsem se dostal třeba k některým zprávám, že jako třeba zahraniční pomoc, tak ta se hodně zneužívá, jo, rozprodává se, předistribuovává se různým jako lojálním skupinám a podobně. Takže to je první problém.
Druhý problém, nebo problém, to je spíš jako taková, řekněme, taková naděje, že já nevím, tuším, že třeba v Taftanátu, tak tam se by ustavily nějaký výbory, které tedy centrálně distribuují potraviny. Je to i například v některých jiných oblastech, které jsou pod kontrolou opozice, kdy se peče třeba chleba centrálně a centrálně se nějak distribuuje, aby jako aspoň každý, že ženy, aby měly pro děti výživu. Takže ty oblasti, které jsou pod kontrolou opozice, tak ale samozřejmě taky tam budou excesy, samozřejmě, že se to různě zabavuje, krádeže a jo, takže to jako tam není jako něco, co by bylo vystihující pro tu anebo pro tu stranu. Takže to je to prostě takové jako všechno na morálce jednotlivce a podobně postavení. No, já tomu vlastně nemám žádný další data, kromě toho jsou prostě nějakým způsobem se snaží jakoby se zdolat samozprávně, jako ta distribuce toho chleba jako je jeden z příkladů, který se tam objevoval, to je pravda. A když se dostane mezinárodní pomoc, tak je taky přerozdělovaná prostě tak zrovna, jako jak se dostane. Takže, jakoby, jo, nezapomeňte, že tak jsou ty města, pak jsou ty vesnice a ty oblasti, kde se produkují potravy, jakoby, rostliny, kde se sbírají, tak svážejí k dalšímu zpracování, takže to částečně někde funguje. Problém je, že všechny ty věci jsou pod, že tak musíte ty cesty hlídat, často dochází k napadání těch konvojů, ať už ze strany vlády nebo ze strany nějakých jako bojůvek, tak jo. To stejně platí o dalších jakoby, službách, nemocnice třeba jsou systematicky bombardovaný, jo, v těch osvobozených oblastech, jakoby, a státní armádou, takže často jsou maskovaný, to znamená, že no. Teď vlastně jsem viděl asi včera, teď mi to připomněl, že jsem viděl včera video, kde vlastně vojáci na nějakém checkpointu vládní tak řvali na jednoho, jako, že je blbej, že jim už dva dny nepřinesl nějaký jídlo, tak nevím, odkud ho měl donést, ale teď jsem to spolu. Tak já bych měl ještě jeden dotaz, na některé doplňující spíš. Jestli ty revolucionáři vlastně dostávají nějakou podporu, nebo jako bylo řečeno, že nedostávají v podstatě žádnou podporu, ale přeci jenom nějaký sítě aktivistů po světě existují, kteří se zabírají podobnýma tématama, mají nějaký podobný názory, tak jestli alespoň nějaký náznak tam je, byť teda samozřejmě omezený tím, že žádný ty sítě nemají v podstatě co poskytnout, no. Co by dokázalo zvrátit konflikt. No malinko, no. Jsou nějaký kontakty a my tam máme, jakoby, social tam má jakoby sympatizující proud, řekněme, organizaci, která by se k nám hlásila. Takže ano, jsou, ale nejvíc prochází přes jména, což je Middle East and North Africa Solidarity Network. Takže tak tam jakoby, samozřejmě něco, ale to jsou fakt aktivistické sítě, které v tom konfliktu jakoby, jo, vlastně, jakoby, že by, my bychom dokázali vygenerovat, nebo tyhle ty kontakty vygenerovat jako prostředky, které by to nějak jako pomohly. Ne, to jsou fakt jako prostředky, které jsou potřeba v obrovském množství. Co my můžeme dělat, jsou praktické kroky, jako praktický třeba politická podpora, to znamená, jakoby, že jakoby, udělat demonstraci před syrskou ambasádou, to je určitě dobrý, a poslat fotky, a tak ty lidi vidí, že v tom nejsou sami, to znamená, že můžou jakoby, jako vědí, že o nich lidi vědí, a že tady lidi v Evropě nepodléhají tomu mediálnímu zkreslení, že jo, jako buď Asad nebo islamisti. A to je určitě důležitý. A druhá věc je prostě informovat o tom, víc to šířit. To jsou, myslím, věci, které jsou pro nás důležité. No a v případě, že by česká vláda se chtěla nějak jako výrazně zapojovat do
do tohohle konfliktu taky v tom zabránit, protože aby jistě by se nepostavil na stranu jako lidové revoluce, ale na stranu jakoby, ne, dohody s Asadem, pravděpodobně. No, tak jako připojení je samozřejmě špatný, takový náhodný, ale spousta ITáků Siri organizují vlastně, jsou to centra, které vlastně jsou z jednoho města, kde se posílají právě zprávy do světa skrz sociální sítě. Takže tohle to tam nějak funguje a vlastně já skrz sociální sítě mám takhle informace z celý Siri. No, je to úplně, je to přesně tak, jako často je to tak, že se z různých demonstrací posílají videa, fotky jednotlivých piketů, jo, vlastně stanoviska se tak jakoby předávají, jo, v rámci těch jednotlivých třeba koordinačních výborů, tak se vlastně posílají ty věci, jo, jakoby velkou roli tam hraje ten blogging, prostě každý píše blog, jo, prostě nafotí jako pár fotek ze své čtvrti, pošle to a hned, jako je to, teď se to sdílí, takže to je... To jsou jako asi ty nejcennější informace, že máte bez nějakých prostředníků, máte od normálních lidí, máte tam komentáře od lidí, kteří jsou z toho města, co se o tom myslejí, takže nemusíte čekat na nějaký reportáže. Jinak samozřejmě ty reportáře, informování obecně o té Sýrii, jinak jako v těch novinách funguje jako no špatně, že? Tak buď máte ty státní média, tak to je úplně bez smyslu jako se na to nějak upínat, protože to si řadně posílají jako takový vtipný videa, to, co se tam povídá. A pak tam máte různý jako nějaký západní média, který se nějak snaží prostě nějaký vytahovat nějaké informace a jo, mně se osvědčilo nejvíc prostě být informován skrze tady ty aktivisty přes sociální sítě. Jsou ještě nějaké otázky z publika, prosím? Pokud tady nejsou, tak to skončeme. Já děkuji velmi za účast panelistům, vám, že jste se účastnili zvlášť tuto večerní páteční dobu. Děkuji.